Takhle vypadá vodovodní kohoutek po Jihosúdánsku. Nikdo tady ve vesnicích v regionu Avíl nemá ve svém hliněném domku zavedenou vodu, proto se maminky na pravidelných setkáních, která organizuje společnost Člověk v tísni, učí, jak si tekoucí vodu na umytí rukou obstarat. Stačí obyčejná konev a pár klacků. Tenhle jednoduchý vynález už zachránil spoustu životů. V Jižním Sudánu, jedné z nejchudších afrických zemí, je totiž obrovská dětská úmrtnost a podvýživa. Oba problémy má částečně na svědomí špatná hygiena a špinavá voda. Šíří se tak bakterie, které způsobují nebezpečné průjmy. Své o tom ví i tahle maminka 8 dětí z vesnice Magarkuol. Průjem je špatný, když ho dítě chytí, rychle hubne, má vysokou horečku a může hned zemřít. Tahle nemoc umí zabít dítě během 2 až 3 hodin. Přitom stačí dodržovat jednoduchá pravidla, aby se situace zlepšila. Třeba si před jídlem a vařením umývat ruce. Školitelka Regina Ačak ukazuje maminkám, jak si je umývat tak, aby na nich nezbyly škodlivé bakterie. Člověk v tísni dělá skvělou práci. Předtím, než začal projekt, tak se ve vesnicích žádná taková školení nekonala. Lidé se neměli odkud dozvědět, jak předcházet průjmům a jak je léčit. Od té doby, co probíhají školení, tak se počet případů průjmů o hodně snížil. Kromě hygieny se ženy od Člověka v tísni dozví, že mají převařovat vodu nebo zakrývat potraviny, aby na ně nesedaly mouchy. Učí se také namíchat jednoduchý rehydratační roztok z vody, cukru a soli, nebo správně používat tradiční medicínu. Před 2 týdny moje mladší dítě dostalo průjem. Využila jsem naše místní byliny, ale pak jsem ho vzala do nemocnice, aby ho ošetřili. To mi poradili na školení. Na severu země působí Češi od roku 2013. Pracují na zlepšení hygieny a snížení podvýživy v desítkách vesnic a pomohli už tisícům lidí.